Čau lidi, já jsem tady zase zpátky, já to natáčím trojku hnedka, jsem dotočil dvojku, protože nebudu mít teďka ten týden skoro vůbec čas a řekl jsem si, že prostě natočím dva díly, prostě když mám čas, tak natočím dva díly. Mohli se vědět, že jsem hnedka, radši nic, prostě jsme zpátky tady. Farming Simulator 2015. Co víc si prostě říct. Wow. Doufám, že dneska rozbíráme pole, ale doufám, že dokultivuju pole dneska. A tam to doufám, že zase. Když jsem to se dá tak zpracu nebudu potoukat. Dáme dolů, rozpneme to rovnou. Bereme tady ten řádek, co jsme minule nedojeli. Vypneme to, jo, tady můžete vidět, že jsem zase vynechával. Tady jsem minule vynechával trošičku, ale jenom trošku minutku. A jak se těšíte vůbec na Vánoce? Napište mi do komentářů, jak se těšíte na Vánoce. Ty, ten krystal, to je masivní zvuk. Já myslím, že tam ta 770, co mám tam prostě červenou, co jsem teďka z ní dával za kultivátor. Takže tady ten vlak utáhne. A ona ho neutáhla ve dvojce. Takže Nevím. Ty kráso. Tak, to jsem tady zvládl. Tak ten vlas se jako je docela, jako je velký, ale strašně rychle se plní. Jedem kupředu levá, kupředu přední kola. Tak já jsem tam dělal takový nedodělaný řádek, jeden tamhle, to jsou tu ještě, to je tím jak vynechávám, asi se nebudu držet v jedné fajně, nebo bytře. Pozbíráme, dáme semka kultivátor a pojedeme tím. A budeme se zrychlit čas, protože já to mám pracovníka na seti. A ten teďka seje a za chvíli to budeme doufám do setí. Snad doufám možná. Ten by to už mohl mít vlastně do setí teď. Hele, má to do setí. Jsem ještě jdeme kouknout. Říkám, to se vypadá maso hodně. Kdyby takhle bylo udělané prostě to, jakože prostě to je vidět, že to je prostě plný ten vlek. A kdyby to jakoby udělali jakoby u všech vozejků, co je tady ve farmingu, což nemají. Což mě docela zklamali. Protože vždycky, když vy máte to, tak no to je to.